Čau klidi, vítejte u dalšího, dneska tam máme 10 typů, co dělá doma, když se nudíme, co se nudí asi každý z nás, a jdeme na to. Takže já si myslím, že každý z nás má určitě rád podla, tak se můžeme zahrát. No, takže já si myslím, že každý by mohl povolat mamce, že se nudí, že můžete se pomotat z meta. No, myslím, že je to hodně udělá radost, takže... No, musím, že to dělat překážkou od rádu. A nebo že si můžete udělat nějaký trickshot, ne, pořádný tam. Se může taky třeba jít provětrat, když se venku prší, prostě se provětrajte. No a nemůžu, můžete jít třeba taky do sauny, jestli máte doma saunu, tak jdete. A jste v sauně. Pokud máte rádi časopisy, tak si určitě přečtěte, protože je to fakt docela zábavné. Nebo se můžete něco vyrobit, nemusíte mít zrovna svíčky, můžete něco z papíru, z plastu, nebo něco ještě, takže. No nebo si můžete taky uslat, tak spát. A 10. tip si můžete vymyslet sami už, nebo pište do komentářů, co bych mohl ten jako 10. tip, tak se mějte a čau.